ti rád. Kde mám tě vůbec rád? On je vyšokovaný. Je 7 hodin ráno a rád se dnes chystá písknout budíček. Budíček! 1, 2, 3, 4. Rostvičku dneska vedeš Šnek, který tak splní další bod odborky sportovec. Nástup! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tábore, pozor!
Vlajkováče taky stožáru pochodem chod. Vlajce hleď. Vlajku styč. Kováčeta na místa. Otrav druž. Přichází etapa celotáborovky a s ní je takzvaný zprostředkovatel. Zde autor celotáborové hry, profesor. Ale pamatujte, profesor nerovná se věštec. Toto jsou vitálně důležité informace pro vaše další přežití. Prosím minimálně vůdce družin, aby os poslouchali. Zprávy, které už ukryl Špech zprostředkovatelé, jsou zašifrované. Vaším úkolem je nejen je najít a donést do bezpečí, ale také je dešifrovat. Proto doporučuji sebou vzít tušku a papír. A také, pokud si myslíte, že nejste zdatní šifrátoři, karty Oracionu.
karty, nebo ten, kdo mě porazí, tomu poskytnu nápovědy pro luštění. Je neděle 5. července 2009 a směna už je na nohou a připravuje snídani. Máme se rád se dne, co bude k snídani? Grubičná kaše. Tak takhle se na táborech dělá grubička. Antigravitační kaše. Neboli antigravitační kaše. A jí se nepovede? Zalepíme s ní silnici. A co si tenisák myslí o dnešní snídani? Konečně je to kaše. Máme návštěvní den a sifon dělá řízky. To jsou ty záznamy pro hygienu. Oh, lala. Nádhera. A jak hodnotí dnešní stravu sám pan kuchař? Strava je vynikající, akorát jsem přecenil svoji schopnost konzumovat jí značné množství. To je takhle dlouhý? Jako nemá to smysl, ale že vždycky má akorát ptáčiky a rybičky a koničky. A co se ptík říká? Vždycky jsou voně, ale ty brambory ne. To potejká z nějaký hodovce. Ano? Ano, a rak surfuje. To už jsem to asi zapomněl. Vyvoj a rak, to bude pra. Výborně, to je Terminátor. Takže já řídím motorku a zdáčka. Hej, já pýtám k sobě. We'll be right back.
Je sobota 4. července 2009. Sedmý oddíl Karibu hraje Ringo. Hra má přímo vražedné tempo. Tak zeptáme se místního fotografa, jak hodnotíš ten dosavadní průběh hry. Myslím, že klukům to docela jde na to, že to hrajou poprvé. My to nehrajeme poprvé. Já jo. Sedmý díl Karibu vyráží na trestný běh za věci nechané na věžáku, včetně vůdce. Cesta, kluci. Paráda. Skvělá. Kolikrát jste zastavovali, abyste nepřehřáli motor? Jedno. Takže teď to pojede. Počkej. Máš to dobře utažený, no. Držte pod tím uzlem, jo? Pepo, musíš na tej chytře, je to strašná švanda. Juhu! Pepo, skrč si nohy! Natáhni! We'll be right back.
Takže tohle je myšák, který drží hladovku. Jak se cítíš, myšáku? Hrozně, už máme 5 hodin, tak jsem z toho docela vyšokovaný. Vyšokovaný? Vyšokovaný. Ještě nějaké další pocity? Mám hrozné pocity, bojím se, že na to zapomenu a za chvilku se něčeho najím. No. A kolik ti to končí? Končí mi to. Profesore? Profo, kolik mi to končí? Končí mi to ve 21.12, se pamatuju dost dobře. A co budeš dělat, až to skončí? Najím se. Hodně? Hodně. A nebyl jsi to potom vyšokovaný? No, jak se to tak vezme. Tak ale zase tak moc ne. Ale asi Rax to bude vyšokovaný. Tamhle, ten asi to bude hodně vyšokovaný. No já mu budu hrozně závidět, že jo? Jak se dává prostě do choroty. Tak. Ronaldo, teďka bys byl tak, že nám tady dneska vaří. Tak řekni nějakou hlášku aspoň. Já jsem vyšokovaný. Dobře. Ano, tady to máš. Vykládat dříví. Už od rána, jak vozíme kárku. Žeme, taháme dříví. Jako jedno dříví za jedno dřívím. Jsme docela z toho vyšokovaný. Tam je papouch. Jako nechápu, já ho nechápu, on tady fotí s mobilem, si myslí, že udělá nějaký obrázek. Jo, no, je to neskutečný, no. Myslím, že ještě za snímek stojí ještě tamhle to, tamhle ta situace. Ano, a tamhle na kluci krájí chleba. Maškové elegantní pohyby. Návštěvní den jsme zakončili kasínem a občerstvením. Zde je Klokanova hrničkárna. Hraje tady? Kolik stojí? Hej, kolik stojí? Bez pochyby. Hej, tady sáku, kolik stojí kočina? 3 koruny. Fikačky, kozí bobky jsou výborný. Já jsem měl akci 1 za korunu. A co se hraje zde? Horácio, ale tento mladí vyhrává pouze skrz štěstí. Odvážnému štěstí přeje. To je pravda, vsadil rovnou 10 korun. Já už nechci. Dáme si panáčka.
Pozorně bych na něj ochutnal tady kozí bobky s čokoládou. Tady máme výborné muchomůrky, vajíčko, přikryté rajčátkem a pokapané drobný bílý jogurtem. Dále tady máme pomazánku hermelínovou, pomazánku knívovou a dále pomazánku česnakovou, známou také jako jednohubky svěží do dechu. A potom ještě tu nabití. Já bych si měla něco vlastně jako v té kapse, když mi mám vrace. Vycházím ze strany severní, kdy zapaluje oheň síly, jehož zákonem je buď odvážný, skromný a poslouchej moudrý. Přináším oheň ze strany jižní, oheň pravdy, jehož zákony jsou buď čestný, učný a jeden poctivě, kdykoliv se odvážný. Přináším oheň ze strany východní, oheň krásy, jeho zákony jsou čistotný, upřímný, hledej vnitřní krásu. Přináším oheň lásky, jeho zákony jsou buď oddalý, měřný, a buď zážitky na světě. Through early morning fog I sleep, visions of the things to be, the pains that are withheld for me. I realize and I can see that suicide is painless. It brings on many changes, and I can take or leave it if I please. The game of life is hard to play, gonna lose it anyway. The loser.
losing part I'll someday make. So this is all I have to say. Suicide is painless. Suicide it brings on many changes. Changes. And I can take or leave it if I please. A co takhle oddíl rozpustit? Ale to bychom mohli, ty. Normálně udělat slavnostní poslední slibák. Lidi, kteří jsou v oddíle jiné 4 roky, tak označit jako za poznamenaný, naházet je do řeky a ten zbytek rozdat rodičům, ukončit činnost, zapálit stany. A na konci bychom se mohli oběsit ruku v ruce, jako svorně, jako vůdce a jeho zástupce. Do toho půjde. Mama takes this bad with me. I can't use it anymore. It's getting dark to see. Feels like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on the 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 heaven's door. Mama put these guns on the ground. I can't shoot them anymore. That long black cloud is coming down. It's like I'm not. Knock, knock, knocking on heaven's door. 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 Asfaltovou silnici. Hurázar, pošlapeme dál. Zem a
Jak banda borců tání je fajn. Já jsem vyšokovaný, skaučím se sepičky. Už mám toho dost a chci ještě další písničky. U nás dám, pošlapeme dál. Sedma sočák, banda borců tání je fajn. Rytmí kraje Horácion, moc ho to baví. A nás ostatní se zbaví, že ho to zabaví. U nás dám, pošlapeme dál. Sedma sočák, banda borců tání je fajn. Není brácha Vaška, rozumu je zase. Od oběda taky je zmastané jak prase. U nás dál, pošlapeme dál. Sedma sočák, banda borců tání je fajn. Symfonívá Martinu a má rád Slanina. Slanina má ráda jeho vlaského hodinu. U nás dál, pošlapeme dál. Sedma sočák, banda borců tání je fajn. Brat má prýma nápady a s otru padá dolů. Je mu to však chutná, protože mu chutná. U nás dál, pošlapeme dál. Sedma sočák, banda borců tání je fajn. Nejlepší programy připravuje Peťa. Má rád svoji kytaru a nesnáší vlčata. U nás dál, pošlapeme dál. Sedma sočák, banda borců tání je fajn. Hrak s Kokanem utopil loď a tak se ji vydali zachránit. Hraku, mám plát za tebou? Je tam ještě a jde lidi, řádme. Ale a co? Se potápí. Není dobře. To nás potřeba být. Raku, děláš to pak na tohle lano. Utáhneme za dvě utíky. To neutáhneš, tě, tam je to tak někde. No. Dáš to? Kam to chceš? Brakovi. Ne. Dobrej to už, ne. Brakovi? Aha. A máme do zlouhý lano, jo? Jo. Vlastně zkušená to. Tak, no, a to tě víc proti proudu. Ale oni tě podržají a pak tě plavat. Ne. Musí plavat. Tak ho táhni zpátky. Musí víc pro... Musí víc. Vyhra. A teda za tebou, Raku? Ne, lopata je tady. Dobrý. Aha. To už soubneš, ne? To musí. Dobrý. Musíš víc nahoru. Jako úplně, překroč to lano. Díky. Jsme tam. Ty krása! Raku, ty máš tady tu na tu samou špičku, co je to druhý lano, ať to nestrhne. Tam nějaké rovno. No, no, no. Krabe? Ty jsi tak ho poštíme, no. Počkej, nerozlo, ne? Dobrý, díky. Ahoj. Ahoj.
děláte? Luzka šla ke dnu. To bude mít mací krát. Ale dobrý, oni už se podržej. Pusti na to, ale prostě tak se to... Tak se přitáhnete po tom druhém lanu. Pusti to, pusti to. Trošku tomu ještě. Já jsem bambule a jsem blondýna. Jsem Mikeš a nerad se válím. Já jsem Pepa a jsem tmavovlasej. Jo, tak to se bude blbě pamatovat. Já jsem Šneka, nejsem hlemejš. Já jsem Petě a mám rád kytary. Já jsem tady Sák a jsem línej. Já jsem Mašek a rád mládím profesora. Já jsem Kuba a rozprasím Uva. Já jsem profesor a chci udělat převrat. Já jsem Myšák a jsem vyšokovaný. Já jsem Ondra a mám rád Ondru. Já jsem taky Ondra a taky mám rád Ondru. Já jsem Kulmesa, jsem zmatená. No diťo? Cože si říkáš, Kulmesa? Já jsem Kulmesa, jsem zmatená. Tak já jsem Láďa a rád pím v lese.